Tak zdravím vás, Dragonite, u mikrofonu, vás u dnešního onyho videa, kde teda si budeme povídat a naučíme se, jak funguje hazování. Mám tady hosta jménem Syntexe, tak já ti zdravím, Syntexi. Ahoj. Takže nám bude, Syntex je taky takovej nový ohným členem NALka, hraje po dlouhý době, vrátil se po nějakých letech a řekla těm ho to baví. A já bych rád, jakom bych mu dal slovo, aby se vyjádřil, co si myslí on po tolika letech, co se vrátil a hraje NAL v posledních letech, to slyšíte určitě od něho a uvidíme, co nám na to poví na toho NAL, tak ti dávám slovo, Syntexi. No, tak NHL 2024, co hrajem, tak je docela v pohodě na to. Já jsem zvyklý hrát 2001 naposledy. Jak jsem se do toho vrátil, tak mě strašně nadchly ty mechaniky a systém toho hraní jako takového balíčky karet a takhle. Takže jsem za to rád, že se tahle hra posunula takhle a já budu rád, když mě tady Dragonet naučí něco víc. Super. Tak vidíte, že opravdu on nezažil Ultimate Team, on právě mluvil o těch balíčkách, které tak to bylo v Ultimate Teamu, že se vlastně mluvil o tom, že vlastně ho to bavilo skládat, že on si vlastně vyzkoušel to NAL díky tomu, že na pusku to dali zadarmo. On plánoval koupit další ročník, ale tím, že mu to dali zadarmo, tak si to aspoň vyzkoušel a trošku už ví, takže super. A spolu komunikujeme, takže určitě se i na budoucí určitě jako setkáme, že jsme spolu hráli, nebo s ním se setkáte v Ultimate Teamu určitě, že si s ním potkáte. Tak jo, já to teda myslím, že to nebudeme zdržovat, jdeme na věc, děláme to v online versusu. Já to musím říct takhle, že budeme vyhazovat kotouče, budeme se snažit o to zakázané uvolnění prostě dělat a takhle. Kašleme na střídání, nebudeme ten tak střídat a budeme se učit to hazování, jak funguje. Celkově počet hazování, tam je teda 7. 7 počet hazování, máme tam prostě, jak se postaví hokejka, co tam i lidi, kteří normálně teda stojí, ale moc to není efektivní, to by musel být opravdu to na druhé straně upřímně úplný debil, abyste prostě vyhráli hodně stojícího hráče, pokud se nezakloní hokejkou. Znamená, můžeme hrát forehand či backhand. A každý oný bully, jak vám řeknu teďkon, to musíte čekovat i svýho hráče, to se vás všechno předvedeme. Já vám než ukážu, můj plán teda je, že ukážu všechny bully, které tam jsou. I tu 7, kterou já teda nehraju, je to taková ta primitivní, prostě málo kdy to vyjde, úplně minimálně, to byste museli mít opravdu minimální odezvu a váš hráč úplně velkou, abyste jednou tu těžkou bůli vyhráli. Ale jinak, když budete hrát to na to, že tohle bůli funguje tady na to, když si čeknete toho hra, když si čeknete hráče, tak to dokážete použít proti němu. Já musíte čekovat, jaký bůli používá, jak často. Vlastně se můžete, když jde rovnocenní jiný bůli, že děláte stejný bůle, tak potom to záleží, kdo měl lepší reflex, dodal tu páčku lépe dolů. A řekneme si, kdy to dát přesně, a abyste měli dobrý ten reflex, abyste měli prostě včas, abyste prostě mohli vyhrát. Někdy tam je i ta daná ta odezva, ale to musí být na to bůli, myslím si, rozdíl třeba o 10 až 15, aby to bylo prostě takový, že on by tam byl, já nevím, on by měl třeba 9, až vy budete mít 20, tak trošku už budete mít problémy s tou bůlí opravdu vyhrávat, ale jinak, pokud je rozdíl jenom o 5, či jenom o 4, tak úplně v klidu dá se vyhrávat. Příklad jsem já vyhrával i naproti Finovi, já jsem měl 34 a Finn tam by brusil tou desítkou a taky jsem na něm dokázal vyhrát bůli. Je to těžký, ale viděl jsem už to bůli, že se spolehá jenom na jednu bůli a já jsem tu chvíli dělal proti němu a on byl v háji s to. Že jinakší bůli nevěděl, co má použít, aby vyhrál bůli na mě. Takže to byla moje výhoda. A to si tady právě všechno řekneme. Někdy si popíšeme a dáme. Ale to trošku delší. Tak já myslím, že můžeme to opustit. Já jsem Edmonton Oilers teda. Online versusu, běhu domácí drezy. Jsem připraven. Ten tak si vzal. Vegas Golden Knight. Yes. Tak jo. O, vidíte, něco jsem chtěl a já to nemám do pytle. Do prčic. Tak o, nevím, to zvládnem bez toho. OK. Takže já jako první bully, ten tak si prosím, teď mi normálně stůj, jo? Nic nedělej, OK? Chvilku. Dobře. Nechávej mi bule, teď momentálně. Teď udělám to bully, který je nejtěžší. Opravdu nejtěžší, vyhrajete málo kdy. Pokud soupeř jen tak nebude stát, jako jak jsem text, nemůžete vyhrát. Takže podržím
L1, budu normálně stát a dám pravou páčku hore. A pokud dám, měl bych mu to dát mezi nohy a mít kotouč, no to se nějak nepovedlo, že ty jsi něco mačkal, ten text? Já jsem nic nemačkal. Ale proč reagovala páčka na hazování? Tak to dáme znovu, klidně. To haprovalo, no vy, v kedu, nevadí, nevadí. Tak. Tohle to právě, že mezi nohy bych uměl prostě proklouznout, ale nevím, co tam bylo, on tam haproval předem. To taky, když dáte prostě vzít to hazování, než máte, jo. Tak tu chvíli... Dobře, tak teď nic nemačkám. Jo. Jo, to je prostě L1 a páčka pravá hore. A jenom takhle, abyste věděli, dám pryč. První vysvětlení, ještě další. Abyste opravdu vyhrávali, musíte sledovat rozhodčího. To je váš ten. Musíte si připravit, já se komu připravím, backendový postavení. To já jsem levák jako McDavid, takže já si dám páčku doprava, jdu do backendu a dám potom jenom páčku dolů, až uvidím, že se rozhodčí hejbne, že se zakloní. Jak uvidíte, že se zakloní, tak musí reagovat směrem dolů. Teď zkusím, aby Sentex si zkusil bully proti mě, já tam budu jen tak stát a Sentex si tejto bully dá. Dej si prostě normálně stojící backendu, já nevím, jestli to máš praváka nebo leváka, dej si páčku do strany. Jo. Na druhou stranu než třetí hokejku, že jo? No, a tak. Jak se pohne? Teď? Jo, funguje to. Funguje to, prostě musíš hnedka, jak vidíte, rozhodčí pouští ten puk, tak vy musíte reagovat hnedka. A teď si ukážeme, jako ukážu všechny bůly, a řeknu všechny pytle, to chci zahodit. Všechny bůly... Dobrý, vyhoď to, je to zakázanýho. A se snažím, aby tě neatakovali, ty nebyly zakázaný. Já vím, no. Tak to mrknu já, jestli to půjde teda. Nepůjde! Já trefím McDavida, vole. Vole, jo, proč jsi neser mě McDavide? No, dobrý. Tak, už. Dobrý. Tak. Takže to nejtěžší bůli jsme ukázali a teď je základních 6. Prostě úplně základní. Takže, backend, jak jsem ukazoval, pravá páčka, že jdu do backendu, ohodně McDavida, že levá, takže jdu doprava. A to je čistě dolů, co jsme dělali. To je obyčejné bůli, že dá čistě dolů, takhle. A plus teda máme do toho zakázaného, ať se může rozhrávat. Tak ohledně toho backendu je zase další taková ta tou pravou páčku, můžete jakkoliv jinak. Například dalšího nebuli tou pravou páčkou si dáte a pravá páčka dole nahoru, když hodí puk. Second low kicky získám takhle buly. Ty a vaši levá páčka je směr, kam byste chtěli přesně hrát. Teď jsem vlastně dal bez směru a vidíte, že mi to šlo úplně do strany. Ten puk, co byla rozhrávka. A mi je důležitý prostě dát si směr úplně dolů nebo úplně šikmou, aby to nešlo někam do háje, kam byste nechtěli, jo? Takže tím si můžete pomoci. Potom tady je backhand a pravá páčka hore, co on dává ten puk. A tím ho zaklinču. Chytnu ho, sjede mi tam křídlo, sjede mi tam prostě hráč. Aby prostě dokázal ten puk vydulovat toho chumla. Takže díky tomuhle také můžete tlačit soupeře. Tak. Já jsem chtěl vyhodit, sorry. Ale já to taky vyhodil, otakovali mě. Neštvi mě. Tak, dobrý. Není icing. Nebyl jsem... Ale to dáme na... Tak to dáme na... Oproti, neser. Tak to máme jak, vole. Já jsem to chtěl dát na offside, ale... No, to jsem blokl, offside bude těžší udělat. Já jsem to blokl. Ale, ne, nechytej to. Já to nemůžu, teď tam máš icing. Jo, takže máte tři buly z toho backendu, jak jsem říkal, čistě dolů, tlačení dopředu pravou, levou páčku dopředu a pravou páčkou taky dopředu. Jo, nyní takhle ty buly nejsou. Pak je tady do forehandu, právě že. Forehand. Je normálně takhle na druhou stranu, že se postaví, taky, čistě dolů. To bylo hore, ale. To bylo hore, že jsem seknul zase soupeře a kopne ten puk. Ale pozor, všechny tyto páčka ta hore, jak chcete rád, to sekání, či vlastně sekání do té hole, tak tu chvíli je pomalejší puk. Jo, takže bacha na to. Pak je normálně čistě dolů. Takhle, přesně tak. A teďkon je
poslední bůly, ještě 3D z toho forehandu, a jenom sami jako v tom backendu, že otlačíme soupeře nebo zaklinčujeme soupeře, aby se nemohl hnout, ten puk zůstane ve prostřed a sjíždí nám tam zase bližší hráč. Vždycky tam sjíždí křídlo. To jsem blbě. Op. Víte? A pozor na to, může ho získat, musí ho získat, jo? Takže na to velký pozor, někdy se takhle stává. Jo, a teď se naučíme, využiju syntaxe, který mu řeknu, co bude rád za buly, a já řeknu, co hraju já za buly, a on, já ho vždycky syntaxe nechám vyhrát. Takže takhle bude domluva. Battle Ice, jo. Jo. Takže, který, musíme se domluvit, počkej, nemáme myšlený buly teď vůbec, ty vole. Jo, raj čistě dolů. Z backendu. Já hraju asi z forehandu. Projedeš. Neuhrál jsem to. Ty jsi šel, já jsem řekl backend, ty jsi šel na forehand. Druhou stranu. Na druhou stranu pojď. Dobře. Jdi backend a raj čistě dolů. Já jdu hrát forehand a mám plánu ho seknout do hokejky. Nemůžu vyhrát, pokud hraje backend čistě dolů, když ho sekám. Jsi dal dřív. Jsem dal dřív. Sorry. V pohodě. Jo, taky když dáte dřív, máte hrozný problém vyhrát vůli. Musíte fakt přesně, dej oči, Centex, drž se oči jen na rozhodčího a počkej si. Já vím. Počkej si. Dobře. Já se to naučím. Pojď. Backend, no. Jak to, že jsem vyhrál? Nevím. Jak to, že jsem, pojď máš odezvu. Do prčic. Já mám odezvu 30 max. Mám. Teď využiju oddechový, teda se kouknu schválně. Já mám 13-20. Kostičkou, si můžeš podívat. Jsi zaujkodnou. Teď mám 12. O, tak nemel, vole. Aktuální rozvaje 13 milisekund. O. Teď to skočilo na 13. O. To je úplně... Tak sorry, já myslel, že to mám jinak. Já se v tom ještě právě nevyznám. Jo, jasný. Ale dobrý. Ale divím se teda, že jsem vyhrál, pokud si hrál čistě dolů. Zase, zkus ten backend a hrát pravou páčkou dolů. Dolů. Já jsem v blbě. Ne. Ty necukej. Já jsem zase, teď jsem to pokazil. Sorry. Ale zase v klidu, stůj. Jo. Zahoj to. Teď můžeš si za polovinou. Teď už ne, icing ne, rozbit disko. Jsem si podíval, jak je to. Ty dej prostě do toho backendu a hraj čistě dolů tu pravou páčku. Já jdu forehand a měl bys vyhrát, protože já budu sekat. Backend, pojď, no. Protože jsem vyhrál. Já nevím, promiň, ty fakt jsem tady ten nováček, takže. A jak je možný, že jsem vyhrál, toho není možný, ale líčky. Má se tady nějaká změna, ale vůbec o tom nevím. Tak, já to asi nemám v ruce, víš, ještě. Asi. Bys měl vyhrát. Jo, je to znova, kámo. Dřív pojď. Teď jsem to snažil, ty vole, jako. Třeba už, to vlastně dělám i já, množ díky k tomu vyhrávám, nevím. Můžeme to vyzkoušet. Už teďko nějak jdeme, jo, offside tam je, jo. Tam není nic, tam není icing, jo. Podeš to, Goman. Pojď rovnou, už jak jdeme na buly, tak střiším jakou má hokejku a postav se na to už. Už drž třeba tu páčku. Jo. Teď už jí drž klidně, si víš hokejku. Já už držím. Mhm. Čistě jdou. No prosím. A já hral forehand a sekal jsem, on hral backhand, hral čistě dolů a vyhrál to hazování. Ano, tohle vyhrál. Ale rozhodně se vám bude hodit 100% do onlineu, se vám bude hodit. Protože no, asi můžu říct, 85% lidí klinčuje. Klinč je, že vás tlačí soupeř, nebo vás zaklinčuje na tom jednom místě a sedem mu tam křídlo, který jsem ukazoval, tu buly. Jo, a to je, jde hrát, je vyhrát jedným dobrým způsobem. Bude hrát právě, že já klinč a jsem tak zkusí zahrát buly proti mně. Ty si dej zase, Centek, ty si dej hokejku do backendu. Okay. A reaguješ pravou páčkou směrem hore, dopředu. Jo, okay. Dobře.
Já jdu krinčovat. A ty sekáš. Ne, ne, měl jsi vyhrát. Ne, ne. Blbě. Jo, pravou páčkou, sorry, já jsem si to splet. Pravá páčka hore, dáš si ten, dáš si to postavený. A jo, jo. Pravá páčka hore. OK, takže si dám backhand a pravou páčkou. Takhle, jo. Ne, ne, ne. Ale to křídlo mi nevyletělo, takže... No, to jsem klinčnul já, ty hraješ proti klinči. Já klinčuju, ty hraješ proti, abych tě nemohl klinčnout. Tu znova, už to drž. A pravá páčka hore. To nemyslíš vážně. Dobrý. Všechno držím nahoru, ty. Tak počkej, kámo. Tak jinak. Hraj lisi backhand a hraj tou levou páčkou směrem hore. Jo? OK? OK, OK. Jo, levá okay. Páčka hore. Já hraju pravou práčku hore, backhand. Tak já levou práčku hore. No, a jsi to udělal pozdě. Jako, no. No. Ale i tak by vyhrál. To je ten bully, jak jste viděli, seknutí do ty hole, brání k tomu, abych ho, to není icing, abych ho já, aby mě neklinčnul. Jo, to je to, že ho o mě neklinčne. Jo, oni klinčují i z forehandu, takže já dokonu forehandu a zkusu zahrát jako ty backhand a pravá páčka hore, pojď. Brzo, brzo, rozhodčí se nehnu, až teď. A oh, sorry, ještě jednou. Dobrý, pojď. Já to nahoru. Podržím, já to podržím. Přesně tak. Ještě jednou, koukej na rozhodčí, jo. To. Jo, dobře, jo. dobře. Jo, já se musím, ale fakt lidi, sorry, ale já se to učím. Ale to je správný. No, to už bylo lepší, ne? Bylo lepší. Ale ty jsi dal teda pravou nebo levou dopředu? Já jsem dal levá je levou pohyb. Dopředu. Levá je pohyb, pravá je hokejka. Jo. No, a čím jsi je dal dopředu? Levou. Levou, jo? Levou. Dej pravou teď. Dobře. Jo, levou si dej směr, kam chceš hrát. Směrem přibližně. Pozdě jdeš dolů. A máš brát svého kejku. Já nic neudělám teď. Ty hraješ pravou, ty vole. Ty hraješ takovou levou, ty jsi hral levou, ale. Bez pěta hral si levou. Já jsem to schválně nechal. Protože ty jsi mě klinčnul. Hraj pravou hore. Jo. Já ti to naučím. Takže co mám udělat? Teď mi řekni, co mám udělat teda. Tak okay, jdi do backendu. Jdi do backendu. Na postavení, jako nevím, jako máš hokejku. A to je druhá strana. A reagoval jsi. Na druhou stranu, musíš na druhou stranu. Musíš na druhou stranu. McDavid je levák, takže pokud já dám pravou páčku doprava, bych měl mít backhand. Aiko je hokejkou. Teď nevím, co má Aiko. Tam máš Aikla, viď? Mm-hmm. Tam máš jinýho, tam máš Hertla. Ty jsi mám Hertla, no. Na se reaguješ. Víš to? Sorry, já jsem... Jako tady to úplně lito. Dobrý. Dáváš jí... Ty dáváš moc hore. To taky lidi pozor. Nedávej jí hore. Dej jí do strany. Víš? On to blokne. Teď by to mělo být. To bylo. Zvanesko. Já bych měl právě, jak já bych měl. Klinčovat. Santex by měl hrát tím, že by měl mě seknout do hole. Ty nedal vůbec postavení. Teď to bude potřeba, abys dělal. To, co jsem udělal já tobě. Jo, takhle. No, aby tě takhle, abys mě takhle odsekl a takhle hrál směrem dolů. Víš, abych já prostě nemohl tě otlačit. To je to, jak říkám. Takže teď mám zmáčknout. Co? Ty máš... Do strany pojď. No. A pravá váčka, já jsem nic nezmáčkl, hrálo mi to samo, jo? Hrálo si pozdě. Já ti vždycky řeknu, jestli asi teď. A hraješ tou pravou páčkou hore. Potom. Až vidíš do čího, že jde háze buly, dáš páčku pravou, pravá ruka, hore. Jo, dobře, tak jo, fajn, tak to udělám. Pojď. Teď. No! No je ono. Víte? Já jsem klinčoval, on mě sekl a vyhrál. To je ono, to je to proti bully, proti tomu němu klinči. A pokud teďkon
já musím říct jednu věc, pokud já budu chtít, víte, že jde na forehand, jako já, tak většinou 90% vy sekejte, jestli to stejný bully, co on dělal Syntex, vydělejte, z backendu mě seknou. Jo, promiňte, jsem nareagoval. Dobrý, v pohodě, to zahodím. Protože 90% lidí buď tam sekne, anebo klinčne. Sekáním vyhraje, to je jasný, ale vy se necháte klinčnout. Jo. Já to zkusím znovu, jo. No zkus, já jdu na klinč. Já tlačím. To je ono. To je ono. Nemám šanci, nemůžu ho zatlačit, to je prostě proti. Jo. To je, no, jo, jo. No, to je úplně jedno, jestli tlačím forehand z backhandu nebo z forehandu, je to jedno, on mě prostě sekne a vyhraje to bully. Nedá se zaklinčovat, to je proti klinči, takže pokud víte, ten soupeř rád klinčuje, to je to bully proti němu. Jedete do backhandu a pravá páčka hore. To je ono. Do třetice šel dobrého. Jo, fajn, teď jsem se to naučil, no. Hezky. A pokud děláte stejné bully, že často děláte stejné bully, když tekon třeba podívám čistě dolů, backendu. A stojíš normálně, si vystřelil. Promiň, já jsem dobrý. To nestih. Dobrý, dobrý, dobrý. Co jsi dělal? Já jsem nedělal nic. Oba dva budeme, to... pojď oba dva stejné no. Bully. Do backendu pojď a jenom dolů. Pravá pár. Dobře. Já nevím, tak on... Jo, rozumím. Rozumíš. A jenom dolů. Já vyhrál. A děláme stejné bully. A to je zase to, že děláme stejný bully, je to 50 na 50. Tej to, kdo měl lepší reflex, dobyl dřív, kdo prostě reagoval hned. Reagoval na ten první pohyb rozhodčího. A on povinný, že přijde. Dáme znova? No, pojď ještě. On někom přijde, stůj. Teď. No, byl jsem pozdějiš, no. To nepošlo to icingu do prvení, to nebloknou ty kurvy. Sakra. Dobrý. Já to tam pošlu. Jo? Takže tak, no a vlastně víc nepotřebujete. Sekání je proti klinčování a rovně jdu, nebo on mě klinčne. Jako mě bylo, že jsem tak sklně klinčnou. Raj pro levou páčku hore. Teď. Oj. Levou páčku pozdě. Nevadí, nevadí. To zahodí. Já jsem řekl pozdě taky já. Raj levou páčku. To prčit. Levou páčkou. Pojď rád. To nebyl icing. Že mi to zatracen chytil McDavid. To mě štěž, že tady není prostě jakoby... Není ice. Vystřel. Ne, ale... No protože už ten mám to chytne, nebo ne, obě je tam, I think. Konkrétně normálně stojím na ten backend a tlačně pravou páčkou, jak jezdíš. Hraj dopředu, jak rozhodčí bude házet. No je takhle. To je ono. Oni otlačí a křídlo jede. A já hrál čistě dolů. Kvůli tomu, že jsem hrál čistě, on mě dokázal klinčnout. A křídlo vyjede, že jo? Jo, přesně tak. A má puk. Jo. To je prostě já bura furt dolů, tak on mě zaklinčuje a se někdy tady stane, že se srazej. Tam jdou dva najednou, jo. Se někdy stane. Ale ne tak často. Jo. A to je to, že hraju furt čistě dolů, snažím se hrát jenom čistě dolů, nevyhraju. Že já jsem tak se, abych vyhrál proti tomu klinčování, co on dělá, já ho tam musím seknout. To je ta pravá páčka hore. A on reagoval předčasně, ale já ho také seknu. To je proti klinči, takže jak jsem říkal lidičky, musíte reagovat na to, co soupeř, on tam je první, jo. Co soupeř dělá za bully, abyste to obrátili proti němu. A zapomeňte na to, že musíte reagovat přesně, jak rozhodčí, udělá ten pohyb rukou. Jak se zakloní, udělá ten pohyb, vy musíte reagovat. Teď jsem tě trošku zmátnul. Jsi klinčoval, viď? Jo. Be offside. Jsi klinčoval. Myslím, že byl offside, jo. Mm-hmm. Nebyl? A jo, byl. Jo, takže to máte i vlastně z forehandu. A vy to řekl takhle, z forehandu pokud klinčuje, z backhandu pokud klinčuje, tak vy musíte hrát to sekání, abyste vyhráli. Já jsem jako nehrál, a kdybych ho sekl, tak mám půl. A teďkon.
jestli soupeř, jestli soupeř z forehandu vás seká, tak vy musíte hrát z backhandu čistě, abyste ho na něj vyhráli. Jo, jen to pro tu zajímavost. A nebo dá se i tam klinčnout z backhandu, myslím si. Jo, pokud seká z forehandu, tak se dá i klinčnout. Ale ty musíš mít hokejku do backhandu. Jo, dobře. Že já jdu forehand. Pokusím se. Já jdu forehand. Pokusím se. A jdu backhand. Jdeš backhand. Já sekám. To jsem vyhrál. Jo. A měl jsem. To ani nezmáčknu. To tam bude. A ty jsi tlačil nebo hrál si čistě? Já jsem tlačil. Tlačil, tlačil, tlačil. A pozor, reagoval si. Já jsem nekonec nemačkal, mě hrál automaticky, protože si... Já jsem to dával na beton, ty vole. A protože jsem reagoval. Já jsem nejel, blbec. Jak to? Ty, až se ti chtěl na ten golem, tak prostrandu. Buď tam rozdohle zpátky. Ne, asi. Jo, takže takový ten... Že... No. Co teď? Mám dát backhand? On jsi zase reagoval. To nevyhraješ, jo, ani, te... ani kdyby jsi chtěl, tak bych si nevyhrál. Promiň, ale já si myslím, že je tam docela jako problém s, buď s animací, nebo něco takového, že ona se spustí animace a on mi jako vhazuje jako rychlejš třeba. Jako dřív, než bych jako čekal, kolikrát se mi stává. Ty jsi nereagoval. Asi. No, teď jsem to třeba mačkal a nic se nestalo. Jako já jsem právě nemačkal vůbec nic, já právě nevím, co tam snitek, co tam má. Si reaguje opravdu hrozně pozdě a já jsem opravdu nic nezmáčkal, já jsem se jenom stoupnul. Hele, já teď půjdu clinch, okay. A, no backhand, clinch. Aha, a já jdu čistě a vyhraju. No. Jak je to možný? Nemůžu vyhrát. Já nemůžu vyhrát. Nevím, no. Jestli ty si tlačil, jestli tlačil levou páčkou, levou, levá se tlačí. Nahoru, že jo? No. Levá se tlačí nahoru. Ano. Teď to udělám. No. Teď. No. To byla pravá. Ty jsi mě seknul. Ty jsi mě neklinčnul, ty jsi mě seknul. Já správně nic nemačkám, co tam mačká jsem teď, já jsem si právě potkal. Takže levou páčkou. Klinčuješ, pravou páčkou sekáš. Přesně tak. Takhle, aha. Já jsem trošku teď do toho zamotaný, jak to hraju po dlouhý době, takže sorry, ale ok, dám backhand a teď dám nahoru a nic. Ty jsi měl forehand, je ta pozajímavost. Si musíte uvědomit, jestli tam je pravák nebo levák na buli. Jo, jo, jo. Oh. Teď jsem to rozehrál špatně z mý strany, to je pravda. Takže teď půjdu do... Prava. To pustil. Jo. Nesmíš. Furt to drž. Furt to tam drž. Nepouštějí. Aha. Nesmíš tu pravou páčku v tom směru, kde ji máš, teď jim pustí, pokud mě chceš klinčovat. Jo. A teď si reagoval, ale... To jsem posral, sorry, dáme to znovu. Zahoď to, ty. No, nemůžu, zahoď mi to ten kokos. Jo, sorry, dáme ofs, no. Neuděláš, musí být přes dvě čáry, jo, ten icing. Já vím. Nehodí mi! Mám si to. Á, ne! Kdyby mě. Běž to. Dobrý. Takže levá do backendu a pravá na tebe, na klinč. Mhm. Jdem dopředu, no ke mně, na mě. Ale ne tak brzo. Já jsem zareagoval tak brzo, sorry. Jako nevyhraješ. A už to chápu. Jsi do oslabení, jo? Jsi do oslabení, jo? Jo. Víte, on, víte, jak jsem tak i kamera, je to po době, protože třetím, jak jsi říkal 0-4?
No, 2001 možná byla poslední. A my jsme to ovládali kolečko, kostička a vůbec jako žádný. Páčky. No, no a tam myslím, že ještě bylo si furt mačkalo, že abys vyhrál buly. Tam to nebylo daný časově na rozhodčího. To je ono. No, to je ono. To je ono. To je ono. To je ono. Už jsou gola. No, vždy mladě, když on tlačí, tak já musím seknout. Když hraje, on hraje, forehand, když mě sekne a já sekám backhandu, tak on vyhraje. Ten soupeř, takže na to pozor, jo. Takže znovu. Mě tlačíš, ale viď? Jo. No, dobře. Tlačím tě, mám to. Já jsem hrál čistě. Ale to upřesnil, jo. Když jsem hrál čistě dolů, jsem tak pinčoval, vyhrál. Já ho tam musím seknout, ale pokud se stane, to potřebuji, aby to podržel, tak. Když se stane, že právě seknete oba dva, nebo oba dva klinčnete, tak si tam je to záleží, kdo měl lepší reflex, jo. Já třeba takom, já to zkusím s ten textem, on klinčuje, já klinčuju a do z nás vyhraje. Dobře, pojďme. Dobře, dobře. A ty jsi byl lepší. On se naučíte, jako vy musí tam být ten reflex. A popravdě mi stěla jako ruka po tý, po tom jiperu, ale... Ale, tam si... Tebe nejde icing, já to vstávám dozadu, ten icing. A už můžeš icing. Jsem to chtěl vyhodit, no. Už máš icing, ty jsi už jsi v pěti. Není ice? Ne, musím to. Teď, ráda. Jo, takže si to tak nám musíte pamatovat, to bůli. Klinč je posáží do zíráku, kdo je v tom lepší. Když chcete proti klinči, jo, musíte rád, tak zase ten text tam už tam reaguje, už tam machá hokejkou. Takže nikdy nevyhrajou to bully prostě. Víte co? Že nikdy nevyhrajou bully, když tím máchám zbytečně dopředu. Přesně tak. Přesně tak. Já. Ty musíš přesně teď, podle... Teď zkusím to, co jsi říkal předtím, že dám backenda a zkusím to za sebe. No. Tak jsem měl pomalý reflexy. Měl jsi forehand. Jo, forehand jsem měl, aha. Měl jsi forehand. To mám zase přesilovku nebo co? Někus. Čekání, no. Podražení. No, podražení. Jsi forehand. A nebudu dělat nic, jo, a to pustím. A já si jo, a do... otočil jsem se a hrál jsem to dolů. Aha. Tam tě stačí úplně, tam tě taky, pokud hrajete čistě dolů forehandem, tak musíte, tak kdybych ho tam sekl, tak vyhraju. Je i proti tomu, je to proti klinči a je to, pokud on forehand dává dolů. Mi stačí ho seknout. Kvůli tomu, jste si určitě všimli, kdo mě sleduje dlouho ve vysílání, že já používám jenom backhand. Já hraju jenom z backhandu, jo. Já tam sekám, já tam klinčuju, já tam hraju čistě dolů. Protože jak mi on jak mi udělá, jak mi tam udělá jinak, tak podle toho já reaguju. Když tam mám všechny bůly, tam můžu hrát veškerý bůly, abych mohl vyhrávat. Jo. Tak on, ale on schválně, já zkusím syntaxe. Když budu hrát, když budu klinčovat, jaký bůly zahraješ? Asi za sebe bych to hrál. A to jsem to nestihl. To byla otázka úplně na tělo. No, kdybych tě chtěl tlačit, tak jaký bůl je proti tlačení, abych tě neotlačil, abych tě neklinčnul. No, zahrát to za sebe, ne? Ne, seknu mě do kiky, pravá páčka hore. Jo, pravá páčka hore. On teďko ne, ale. Já jsem zase úplně posral, ty vole. Pravá páčka hore, OK. Pravá, kámo, pravá. Okej. No to teď bude vypadat, že nevím, co je pravá, co je levá, ale... Nejsi postavený, už jsi reagoval, zase to pojedeš. Já nebyl postavený, ty vole, sorry. Jak to tam sjel můj dřív? Ach jo. Jsi se chtěl napít? Dobrý. Takže teď není, tam dám... Není, bacha, není. Jak je to možný?
Vyznačím uvolním místo. Nahrávkou, jo. Dobre. Pravá páčka hore. Do strany do backhandu. Tak a pravá páčka hore. To je ono. A já tlačil lidi. Já tlačil. Nemohl jsem vyhrát. Yes. Nemohl jsem vyhrát. Máš... No? Jo, to bylo vyhraný tady to. No? Já jsem skláně tlačil, abys ty vyhrál. Že? Já tě nechávám vyhrávat těch bůdy, co ty děláš. Já tlačil. No ale funguje to. No? Funguje to. Opravdu to funguje. Znovu? Můžem. To je ono. Nemůžu ho otlačit. Nemám šanci dělat tuhle buly. Nemám šanci. Ale hlavně pořád ještě jednou připomínám, vy na to nekoukáte. Koukat na to rozhodčího. Vždycky myslet na to. Nereagovat předčasně. Viděli jste, jsem tak se reagoval předčasně jak blázen. A nemohu vyhrát buly. Nevyhraje, protože už je to to. Tady když si, a to nevím, jestli můžu stopnout, nemůžu. A herní asistent tady se dá zapnout. Já tam nechal vědu. Zpětná vazba, jo? Já tam zapnu. Teď se koukejte lidi. A to nechám zapnutý. Příliš pozdě. Víte to? Reagoval jsem. Teď mi to napsalo, že jsem reagoval příliš pozdě. Už bylo pozdě, už bylo pohazování. Jo. Že to vám, to je ta zpětná vazba, že vám to napíše. Tam můžete taky zapnout. Na začátek. Jo. A teď hele, předčasně. Tam budu máchat. O ne, ty ne. Ty a, ne. Promiň, já jsem si teda dal špatnou hokejku. Na špatnou stranu. A tak, ale... A? Uděláme to teď správně, ok, budu se snažit. Já tam budu sedět, myslím vyhrát jakkoliv to bůli, úplně jakkoliv, že já budu hrát předčasně. Jo, já budu hrát předčasně. Jo, promáchnu. Ty ne? Já vím, vole, sedy! Jak víte, když už máchnete na soupeř, tak se dá na ním vyhrát potom, jo. Musíte jo, se sklidnit pravda, no. A musíte se sklidnit a hrát jakoby vozbu na to bůli, jo. A on už potom já jsem úplně nastartovaný. Tak znovu, ok, dám si to do backendu a půjdu do záru. Okay? Můžeš, no, já přemáchnu. Ej, to je příliš brzo. Hlásí mi to asistent toho, já jsem se tam dal herní asistenta, tak mi tam píše, jsem reagoval příliš brzo. Takže tam musí být přesně daný čas, kdy reagovat. Jo, takže... Tohle je taky pro ty znovu, učně. Znovu ukážu. Ty jsi reagoval. To se posral. Ty jsi posral. Ty jsi to posral. Jo, takže hlavně na to hazování, já bych řekl pravdu, chladná hlava. Musíte jít chladnou hlavu a musíte přemýšlet, co to bude udělat. A jak říkám, čekovat soupeře. Jestli opravdu hodně klinčuje, musíte rád proti klinči. Pokud hraje čistě, hodně čistě, nejde vám na něm vyhrát, žerajte taky čistě dolů. Tak ho klinčnete. Jo? Zkusíte ho vyvolit z míry, abyste hráli načí buly, abyste to donutili hrát něco jiného. A, brzo. Nesledoval jsem rozhodčího teď třeba právě, a to je ta chyba, jak jsi říkal na začátku, protože důležitý je sledovat i toho rozhodčího. A reagovat teprve, až on jde dolů, no. No, přesně on. S tou rukou. No. Au. Konec prodloužení. Jo, takže to je třeba pádně se to naučit. Víte, že jsem taky nováček. Já ho mu to beru, je to úplně nováček. Já jsem ho takhle zkontaktoval, že uděláme to video jako spolu, že ho i naučím bůli a plus naučím tady i vás, že to říkám, to bůli, jak funguje a kdy co udělat. Ale když bude prostě máchat na prázdno, že tam bude máchat, tak nevěře ani do bůli, kdyby měl dělat cokoliv, jakýkoliv bůli, jo. Jsem tak prostě musí hrát přesně na rozhodčího. To je právě to. Tak. Tak a já jsem chtěl jako tím poděkovat jako tobě, že jsi mi ukázal nějaký jako techniky, které opravdu fungujou, ale já jelikož fakt to nemám nahraný, hraju to asi týden, tak bych tak budu potřeba trénovat a budu i dál. A je to všechno nebo ještě něco? Jo, já myslím, že všechno jsme řekli to hazování, myslím, že určitě. Tam už jenom je takový jiný v tom, jak si říkám, když tam reaguje z forehandu čistě dolů, myslíte z backendu ho seknout, pokud tam klinčuje, taky sekáte,
pokud on hraje čistě, nejde na něj vyhrát, vy ho klíčnete. Takže takhle stačí vám tyhle ty dvě věci dělat, jako úplně v klidu, nic víc nemusíte. Tak jo, tak promiň kamaráde. Ale nech to, nech to, nic se nestane, nic se nestane. Oj, brzo. A to radši uhraju, budu zakázaný uhraju. Každopádně děkuju za dnešní lekci, hele, já to budu trénovat dál a má to smysl to, co říkáš. No, určitě má, kamo, radši jenom se dát do toho to nejvíc chválně. Jenom řeknu, co hraju, za bůli, víme, jak se rozhodne. Soupeř? Trenčnou já jsem hrál čistě. Au. Zlato. Říkej mi zlato, ty vole. No, na mojí zlato, já jsem trošku zařval. A ty jsi taky zlato. Au, výborně. Tak já to ještě zkusím teda. No schováně. Nějak rozhrát, abys to jako... Cipramark. No, to je blbost, já jsem to dával na druhou stranu, no. Jile, nesar mě. Co děláš v mém brankovišti? Můžu dát pusinku jenom. Jo, tak. Oh yeah, baby. Dal jsem páčku dolů, tyvo, najednou to funguje. Já se kal. Bohem. Hej. Nic. Normálně, pozorně. Au. Vy jsi nahrál do strany. Já vím. Moje reflexy jsou dneska. Oh, je to tvoje dneska. Je to tvoje. Každopádně ještě jednou dík za ty rady. A myslím si, že jako když lidi budou se ptát, nebo takhle, tak určitě budeš ten, který bude moc poradit. Kdybyste chtěli ještě to hazování, jak ještě nějaký, jinak ještě něco, nějaký dotazy byste měli, určitě nechte komentář lidí a zaměřím se na to určitě. Budu se vás těšit ani na streamu, kdy nejde, já si oznámit také i stream, že to budu teda streamovat ve čtvrtek, takže 18.7. nějak odpolední hodina, budeme rád zase VL, takže bude obrovská sranda, protože musím s ním 20 zápasů a nevím, jak to udělám teda. Maximálně, kdybych to hrál v neděli poraní, vole. Tak to ti budu držet palce. Každopádně se stavím na tvůj stream, abych to viděl, když bych náhodou byl doma. Okej. Paniničky, tak myslíte, no. Tak ještě jednou díky a lidi, mějte se hezky. A podpořte Dragonita. Tak jo, mějte se taky čau. Krásný den a uvidíme se na streamu. Čau.